No, tak jak se máš? A to, že jsme oba nemocní trošku. Jo, já jsem skvělá, ty. Ne, já vůbec jsem takový úplně zašel překvapený, protože jak nejsem zvyklý třeba, že by lidi jako chválili třeba nějaký naše věci nebo moje. A najednou prostě teďka posloucháš nějaký, jako jsem tam teda samozřejmě nějaký ty negativní, ale to je klasika. Ale pak jako máš tam stovky hezkých komentářů, já na to vůbec nejsem zvyklý. Je to krásný, já z toho mám radost. No, když si pamatuješ, před 3 měsíci jsme tam seděli na terase a řekli jsme si, tak, tak spolu zkusíme. Podívej, Za ty 3 měsíce super. se stalo hodně dobrých věcí. No, ale hlavně tenhle týden je úplně neskutečný, dneska to očko, Paradajsk, první místo, celý týden rádio, videoklip má kolik za 3 dny, myslím, že 3 dny 35 tisíc. 36 už vlastně teda. Pátek budeme na očku. A Hezky. z toho máš ještě větší radost než já. Jako Ne. já z toho mám taky radost A ne, samozřejmě. tak je to prostě hezky, se to daří, tak já doufám, že to bude takhle dál, odklikám teda. No, a jaký jsou teďka tvoje to přání? Největší přání teďka do dalších dní, mimo kariéru. Mimo Ať kariéru. pořád nemluvíme o tom videoklipu. Tak co je moje přání, aby jsme se uzdravili oba A tak to je jenom kašlík. dva. Aby nám to vydrželo. Proč to Protože vydrží? popravdě, já nevím, jestli to můžu říct do kamery. Ježišmar, to bude zase platinka mě nasereš, tak povídej. A že se bojím, že poslouchej. Já tě poslouchám. Že se bojím, že nám to zkazí vztah, tohleto všechno. Proč, že se nám daří? Ale jo. No. Ale proč nám to měl zkazit tak? Já nevím, prostě se bojím, ale nebudu Ale na to proč? No myslet. to proč? Musíš nějaký důvod, nevíš, tak když to řekneš, tak Že asi. třeba prostě ty budeš zamýšlený hodně na tu práci, protože ty jsi do toho zapálený ještě víc než já. Tak nic nebude. A třeba prostě zapomeneš na to, že jsem tvůj kluk, nebo tak. Ale ležím de kava, ale tebe držím tě tady. To víš? A lížu ti ucho. Jsi hnusnej. Taky neboj se. No a ty se Říkám toho to ne... hlavně dělám pro tebe. No. Já se těším na to všechno. A ty si co přeješ, krom kariéry? Abys nemyslel takovýhle pičově, který se vůbec nestane. Neříkej takový slova zprostý, ty Jo, mám tě někdy natočit ožralýho. To byste viděli slova, jak je dokáže tenhle kulolíček, který dělá v těch videoklipech. Smutný výrazy. Pak. No udělej smutný, ale zkus udělat nějaký smutný výraz. Teďka. žádný smutný výraz nebudu Mám dělat. tě Když jsem rád. střízlivý, tak jsem takový, jaký jsem. Když jsem opilý, tak to nejsem já. Kdo to je? Černokněžník. Ne, Jan. tak to je Aleksandr Bendigovský. Ale tak už máš na Facebooku takovouhle přezdívku. Že jsi pořád hajzlej. Protože je to moje pravý jméno. Nedělám se srandu. Já vím. No, No, to jsem mohl bych nechtěl. ho tady zničit. Ježíš Maria, neblázni přesně. Oni se vyhávají, kuk. Kuk. Mám to z detailu. No, vidíš to Mám obočí? tady Krásně. šušáčka, ukaž mi šušáčku. Je tam. Není. Nebo Vydloubni je? nám teďka nějaký, ukaž, jaký máš třeba, ukaž nám, vydloubni nám z nosu holuba. Kde je dům? Ty jste, tam žádný není, u toho, protože je všechny jíš. Já nejem holuby. No, tak ukaž třeba nechty. Koušu. No, co ti vždycky říkám, co ti chce vždycky dělat, když si koušeš nechty. Dáváš mi facku, Ještě chceš jsem tě dělat, ještě jsme ji nedal, ještě nedal. jsem tě nedal, ale dám ty. Pokaždý tady koukám na něco, kriminálka, pořád. Henos. Tak pa, tak zase zítra úkol s Lukášem. Peace. Mně musíš začneš mluvit prostě. Jmenuje se vypne kamera. Do.